Dobrý den, dámy a pánové, a dneska vám vítám zase v dalším videu a budeme teda kupovat ty skiny. Už mám je teda rozhodlé, vy jste vybrali jedničku, dobře. A jakože to druhý pokus, trošku jsem se bál, že ten skin omylem koupím, ale ne, naštěstí, protože mám na to gemy, takže první je tento Shark něco Cold. Nebo říkat Shark Cold. Druhá je tahle Summer Jessie. Třetí je tento Beach Time Mortis. A čtvrtá a poslední je tato Zombiby. Jo, to jsou 4 skiny, které budeme tady mít. Já to mám v klobouku, budu to pokládat a vezmu ten první, co položím. Takže vybereme si pořádně. Jeden zajímal by mě třeba tento. A teď jsem se na to podíval, nevadí. Tak já to udělám jinak. Já to pořádně složím. A hodím to sem. Asi. Takhle. Nevidím, co na tom je napsané, jo? A teď se jdu projít. A na který z nich já šlápnu, nebo prostě u něj budu nejblíž, tak ten vyberu. Třeba tento. Je to tady tento. Vůbec nevím, co by tam mohlo být, takže si ho položuji. A jdem se podívat, co to být nemůže. Takže nemůže to být Beach Time Mortis, nemůže to být Zombiby a nemůže to být Summer Jessie. Takže je to Shark Cold. Já to nevím. No dobře, takže kupujeme ten skin na toho Colta. Je první volba, jo? Takže já si sem napíšu Shark Cold a jeden bod. A to není tak krátké video, takže dávám to zase tam. Nebo ne, já si to dám rovnou do ruky a uděláme to znovu. Ale teď trošku jinak, já to stopnu a řeknu vám, co pak vyjde, protože nemůžu vám říct, jak jsem to udělal. Dobře, takže další mi vyšel ten Summer Beach Time Mortis, to je další. A teď někdy, takže jo, vyšel úplně stejně zase Mortis a Cold. Takže já si random vyberu. Já nevím, jak to udělám. To udělám tak, že si zahraju jedno kolo. Pokud v tom kole uvidím Cold, tak to bude Cold. Pokud tam bude Mortis, tak to bude Mortis. To už já nevím. Já to nemůžu rozhodnout, protože je to o tom, abyste vy rozhodli, že furt beru jen tu jedničku beru, takže vy jste to za mě rozhodli. A já teda teď nevím, koho uvidím první. Tady bude někdo. Nikdo z nich není, tak nevím. Takže já hraju za Morty se nepočítá, to je já jsem ho, ano, ještě jsem ho neměl. A vím, že mnozí zbavili. Já jsem ho tam neměl, chtěl jsem ho a teď ho OK. Neviděl jsem ani jednoho, takže já jdu na další kolo a snad už teď někoho najdu, kohokoliv. Klidně Colta, klidně Mortise.
A je tu Colt. Ale tak ho nemusím potkat. Já ho musím potkat, jakoby, jak tady chodí. Když tak napište, co budete si přát k Vánocům. A mě to tak zajímá, že napište do komentářů. A byla to Pemka. OK, zatím nic. Zatím jsem neviděl ani jednoho. A jinak tady mám Star Drop, tak já se otevřu. Nevadí. A PowerPointy. No, questy máme nový. Tak já vím, že... A teď já jsem tam viděl toho Colta, já už nechci další kolo. Tak když jsem tam viděl toho Colta... Tak. Asi bych měl koupit toho Colta, když jsem ho viděl v té hře. Hej, já nebudu podvádět. Bohužel. Máme to tu. A pin. Jo, takže... Jo, máme to tu. Bohužel. Sice jsem fakt chtěl toho Mortise, ale tak. Je to také pěkný skin, no. Vyšel mi on. Tak dáme ještě jedno kolo s ním. Když mi tak hezky vyšel. Jako... Too pretty for pain. To tady je právě šeli. Takže mám aspoň brawlera, kterého budu nově pušit. No, teď se mi to nepovedlo, protože tu je Dauk. Dobré, je dole. Jo, je. Nepřehrál jsem. No. Já teď dám, já teď asi dám další. Teď tady můžu račně. Mám 4 powery. Aspoň dám ještě 4. A dobré. Já jsem se měla to. Teď se mi to nepovedlo. Já jsem zdrhal, neměl jsem to. Takže to je můj dnešní skin. Vybrali jste to vy. Já za to nemůžu. Jinak pokud byste chtěli další video, kde budu vybírat tyto odměny, co tu mám, tak vyjde to někdy, protože já se dostanu tady na 14 000 trofy, tak asi bude tady nějaký opening tohoto, jinak já si ještě předávám toto a toto. A tak. Z tohoto videa by to asi mohlo být vše.